Jedeš? Jo, co tam máte ještě další den? Hele, katalog, chcem ti ukázat název naší nové značky, State of Wow. Je to dánská značka, doufám, že to nesplet. Je to nějaká severská země, myslím si, že Dánsko. Dánsko? Dánsko. Jo, dánská, já jsem počul, že dámská značka. Ne, hovorím, že ty vole, taky pěkný šiltovky dámské. To je stát takový. Jedou takyhle hodně šiltovky v takovém jednoduchém stylu, vlastně v podstatě se dá říct bez nějakých výšivek a tak, ale pak mají i nějaký brandový, kde se hrajou s tím svým názvem. Jo, mimochodem mají skvělý heslo. A to se nedá moc přeložit, ale zní Curing the Capless. Léčeně bezšťápkových. No, tak tomu rozumím asi já. Může být. No a my se mrkneme na půlku té kolekce, co přišla. Oni pak ještě dělají, musím to ukázat, takovou abecedu mají, víš. Jo. Si můžeš koupit, teda kulich už mít nebudem, ale vlastně kšeltovky s všema písmenkama. A jmenuje se to takovou tou kódovou, těma kódovýma. A objednával jsi jich, či? Jo, mám přijdu příští týden. Řekl, že to je Alfa, Bravo, Charlie, aha, Delta, jak když mluvíš přes vysílačku. Se CIA. No, klasika, koukneme se na to. Teďka mají tři druhy korun. A s tím, že ty první dvě jsou vlastně stejný, ale liší se v tom, že jedna je stretch fit, takže ty kšeltovky mají tři velikosti a Crown 2 jsou vlastně na suché zip nebo na snapback, ale oba to jsou v podstatě, tomu říkají baseballky. Jasně. A pak je Crown 12, což je snapback s rovným kšeltem, tady je krásně pravý úhel a občas dělají asi nějaký strapback. No a já jsem nejvíc natěšený na ty kulatý, takže jsem tak narychlo projdem ty barvy. Sedí naprosto skvěle, překvapilo mě trošku, že na moji docela velkou hlavu jsem dal i to SM-ko, ale asi by mi vyhovovala víc ta střední velikost. Jaké jsou malá a velká, ne? SM, ML a LX. Jo, ještě LXL, jo? Jsou tři. Doufám, že to tak je, že se napletu. Uvidíme časem. Každopádně lidi na webu to uvidí. Takže nejvy. Ty barvy oni vyrábí i s tím suchým zipem, i ty stretchový stejný, akorát teďka úplně nebyly všechny dostupný, ale postupně budeme doplňovat. Tady je úplně hnědá. Takováhle béžová. To je dobrá. Super, kámo. Je tyhle ty? Jo, mají. Počkej, to vyzkouším. Máte to osamku. To je malý. Ale dá se. Jo, dobrá. A není ti malá? Trošku, jo. Jo. Tohle je třeba hlubší trochu. To ti asi je 20 z boku. Good. Tak. Samozřejmě burgundy. Další mé oblíbená barva. Červená. Tmavě šedá. Bílá. A světle šedá. Tak tohle jsou barvy, třeba máme ty stretchový, jinak tady tomu ty gumy, jejich řík, oni říkají X-Band a mají na to nějaký trademark, takže no, na webu to bude ještě jako asi X-Band pojmenovaný. Tak Pink Dolphin, to je chvilku nazadu. A na ten sucháč máme tady tu burgundy, červenou, béžovou, černou, tmavě šedou a bílou. O, žádná ta... A zelená. Počkej, bežová je až zelená? Tak jo. Jo. Tak dobré farby jsou. Ne, jsou. Je to správně. Čau. A ze snapbacku mám takovýhle 2D výšitej křížek. Wow. Tohle to bude asi glow in the dark. Svítící ve tmě. Vyzerá to tak. Taková paučinka. Tohle je koženkový. Taková čistá, zase bez nášivky, ale koženkovej kšilt. Ještě ukážu, jak to sedí. Mě hrozně bavil ten tvar. Pohodě, ne? Myslím, že dobrá. Taková obyčejná snebeka. Super, úplně. Pak je tady další koženková, má prošívaný čelo a je to A-frame. Co? Don si jak ty boty, ne? Ty jo, pošelaný, ten zvršek. A Curing the Capless. Nevím, co tam je dal. Tak, no a to je celý. Tohle to nahozujeme dneska v 7 večer a ještě se jdem natočit Pink Dolphin. Tak čus. Ok, tak nejdu.
Matyk. Jo, tak můžem. Čau. Ukážu vám první jarní drop od Pink Dolphinu a jsou tam dva takové barevné packy. Jeden je tady ten motorsport, kde je inspirace Ferrari. Taková tenčí mekina, ale je z French 4 úpletu, takže hodně příjemná. Má takhle tady všitej bok. Je to Catenziu střih. Jinak tady to logo je vyšitý. A tady je Dolphin v takovým tom sportovně vypadajícím motivu. Slušno. Jinak to má kapsu tady a ty proužky jsou ještě vlastně na rukávu. Je to červený, nevím, či to bude vidět na videu, ale vyzerá to tu nějak oranžové. Jo, to asi bude oranžové, ale je to sytě červený. Je to hodně červený. Jo, šel toho, ano, to je třeba trošku, no, není to úplně stejný. No jasné, ale aj to je vidět na videu, že to není stejný, ale ta mikina vyzerá oranžová. Je to super. A tady ještě jsem v černý barvě. Jasné. Červená kraj.